Prostě teď je čas vyměnit trenéra. Robert Záruba se ptal v tweetu, kde jsou všichni potom, co jsme porazili Polsko, kde jsou všichni ti kritici v šilhavého teď. No tak tady jsme, vole. To, že jsme dali... To, a to já samozřejmě jako s Robertem mám dobrý vztahy a jenom to říkám z legrace. Protože to, že nás to dostalo do euforie, že jsme dali dva trošku náhodný góly za 3 minuty. Pojďme si říct, že to bylo z pekla štěstí. Poláky to seklo do ksichtu, takže už se nenarovnali. A my jsme pak hráli dobře. Alex Král hrál prostě nejlepší zápas v repre možná v životě. Určitě hrál suprově a všichni. To, ono se ti to hraje, když to vedeš za chvilku, že jo, 2-0. Ale to nebyly jako bůh ví, jak vypracovaný šance, nebo to byla dost klika, že jsme takhle začali, super, všechno dobrý, ale nebyl to důsledek nějakého propracovaného systému a všeho možného. A to, že jsme pak hráli jsme super určitě, já jim to strašně přeju, jako by těm klukům. Ale to, co jsi pak předveš v Moldavsku, je spíš odraz vlastně jako tebe jako trenéra, protože vole, tvůj kurva úkol je tohle to mít jistý. To byla nadstavba, ten první zápas. Tam bylo to zrcadlo, ty vole, to tě svlíklo do naha.